Uděláme si kuřátko. No, nejde to. To je ale kluský. No. Tak, no pojď sem. Nebudeš mi tady lejst po zahrádce. To je můj rajon. No. Pojď sem. Říkám ti, pojď sem. Jo. Zavolám na tebe odchytovou službu, a ti si sníct. Pojď sem. Co? No, kde seš? Tě nevidím, jo, tamhle. No ty No, jo, pojď co je, sem. vole? No pojď sem, to je kluský jako lejno. A co já s tím? No musíš to také chytit. No, tak čum, hele, ten to vemu a No. a je to v prdel. No je no. Aha, už to mám, hele. No, Budem s tím hrát fotbal. no nebudem. Ty No vole, moje je to, v prdeli. jau. Jau, Ty vole. jsi hovno. Ne, ty jsi debil. No, Ty vole, no ty vole, teď jsme co budu vysklo jíst, okno. ty vole? To byla moje večeře. Moje večera. Ty vole, ty jsi zásobovaný. No tak, na zimu To tady strávíš celý život, jsou vole? Vánoce ty a na zimu. No, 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 ty vole, čum, já to ustřihnu. hej, budu tady stávat celý život. Je to byt po babičce jako. Jo, No, tak řezej a drž hubu. Hele, haha, já ti to sním. Haha, ne. moje. Jako tedy jsi mi to chtěl sníst, jo, tak to ti jako nedám. Aha, už to mám. Už Ne to mám. moje! Ty Ty vole, jsi debil. už jsem mohl být nažranej. Hej, musíme na to jinak. Musíme spolupracovat. Pojď. Jasně. Takže vemu další kuře, nadhodím Dobře. a ty odpálíš, jo? Tak jo. Takže Já mám nápad, hele, čum na výjimku. no, co je s ním? Tak je to jo, tak je to obalím, jo. Ale teda odbalím. No a teď vidíš, jak je to. no jasně. Teď si to dáme do trouby. Au, To je grill. no Ty není. vole, co to tomu Ty strkáš vole, do musíme prdele? to trefit přímo do prdele. No, si to není ostrý. Jau, to je ostrý jako kráva. Ukáž, jedem k doktorovi. Nejedem doktorovi, nemáme čas, musíme se najíst. Ty vole. No, musíš to držet, ty to vůbec Ale nedržíš. čo? Tak to musíš držet, jo? Drž! No, ty jsi hovno. Kurva, teď No. to máme na kousky. No vidíš, svěrák. No. No, obal to, ne? Ty vole, to je libolí. To, takže jo. No, Ty vole, ty si hovoru. no, Dám to sežrat. sorry. Ne, Když to bude je náš- můj pes. Je to tlustý beagle. Není to tlustý beagle. Je. Je to chlupatý, tedy je... Ty vole, teď z toho mám vážně vývrtku. No, vidíš. Haha, jsem šikovný, viď? No, No to vidíš. víš, jo. Hej. Ale ty máš malou troubu. No, to... Tak si to upečeme v mý prdeli. To tak. Ty vole. No. To je divný. Žer. Tohle já žrát nebudu. Ať to sežere ten tlustý beagle, vole. Na. Hop. Moje večeře. No, tvoje večeře, ale pěkně na hovno. No. Ty ves, tomu dělal do prdele díru. Vidíš. No, už to tam je. A No. teď budeme vařit. No, péct. To je jedno. Dej to. No do vidíš. toho. Zapoj si to do To je prdele. zákon schválství, čum na to. Hehe. O, Ty proč vole, to nedržel? ty jsi expert. No, To snad ani nejde. no, to jo. No, Musím tak to to odklid- zameď. Ha. Ty vole, víš, tamhle. Jo, Tak to je tam si ručí to do- má volant. A teď Ha. se zapálíme Sví- advance. Svíčky, tyjo, 3 svíčky, to ti hned Takhle, zasne. počkej, zapálím si jointa. Zatočíš volantem? No, No, je nevypadá prdel. to dobře. No, Co to je? no, tlakový plamenomet. Plamenomet. Ano, Ty plamenomet. vole, to mi podpálí prdel. Ne, neboj, to je udělaný, aby ti to podpálilo pouze ksicht. Ty vole, Stejně by se spotřeboval. co z toho teď je? Hovno. No to vidím, ale tvoje. Jo, si se já to- mám nápad, hele, Takže sežereš tam, mě já dáš jsem druhý něco kuře. viděl. Hele, čum na ty knihy, jo? Ty vole, teď není čas na papíry z jointů. Ty Jo. vole, to je na hovno. To je na hovno, čum. A tahle knížka je taky na hovno. No, Jo, a to tahle teda. taky, pojď sem. No drž to, ne. A je to kaput. No, Ty je vole, to. já tě zmlátím, ha, tu máš. Ne, pomoc. No teda, No, tyjo, to jsme šikovní, veď. a ty ne, jenom já. Tyjo. Ty vole, budem to tady
kreslit. odměřovat. Ty mi to hezky na papír. Aha. Co mi kreslí na ten koberec? Co, Jako stejně je to po babičce, co tady hulila, proto je zelený. No, hele. Ty jo, jsme šikovní. Ty vole, to tady budeš dělat domeček? Hele. Jo, budu. A takže, to je písek. Mňam. Ty Jo. neseš cihly? Já to pálím. No, No super, Pálí. ty vole, šutr. no, jdi Ty ne. vole, tady máš vanu, vola. Já Super. si nebudu koupat. Od Ravaku. A proč? Ty vole, no super, teď tam Dáme- dej tam ten moučkový cukr. No, tak jo. Hehe, No, já ho tam dám. tak jo. Super. A chce to trošku... Hala, tohle to je špatný hovno, Ty koukej, vole, tohle co mi to cákáš na strop? Podle toho se to pozná, hala. Ubrousek si No. děláme. Za ten pytel jsem dal 2 koruny. No tak se můžeš koupit nový, hala, mouku. Chtělo by to trošku sojový omáčky. No, Rozsekej to, zamíchej. ty jo. Hala, čum se, jo. Teď je to pořádný hovno. Ty jo, ty jsi šikovnej. To vidíš. A hele, jdem na to. Teď si vem tu Jdem vanu od zedničit. Ravaku. Ha, natáčíš to, jo? No jasně. Tak si nadesem pál Martinovi. Chytej. Takhle to tam dáme. Pak Ty takhle. vole, já ti to házím jako Matrix. Ty jo, já to stavím jako Matrix. Ne. A Ty vole, máme z toho grill pro cikány. no, pro tvoji babičku. Ty vole, padá ti to, vole. Nepadá, musíš to podložit. Jo, a čím? No cílama, ne, ty jo. Já tě tam zazděm a pak si tě upeču. No, Nikdy jsem ne to lidský maso. a já nejsem člověk. To nevadí. Ty jsi opice. No vidíš. Hele, To tak mi něco každý řekl. pozná, když Ty mi jako nebudeš... Ty vole, to je moje ruka. Hm, Ty debila. No. No vidíš. Super, už to mám. Vidíš, jak nám to odscejpá. Ty vole, jak se dostal ven? Jdi zpátky. No, to víš, že... No, Spadnu, ty hajzla. hele. Kuře, Cože? Kde kuře? Nevidím. Já tě bodnu, ty jsi to všechno sežral, No, když jsem zděl. Nevím, jak to zmizelo, jak to mohlo zmizet, hele. Ty vole, Ty. já tě bodnu, hele. Ty jo, jak se to tu vzalo? No. To já Ty nevím. vole, Ty já fakt nevím. ty jsi žrout. Hele. Já mám nápad, hele, já mám 2 bušty. No, tak mi je dej a já ti je... Aha, Pojď sem. mám je. Hej, co mi řešíš? No, te. Čau. No, tak Tak jdeme. dobře, no. Jdeme Tak na jo, jdeme žrát. Ty vole. Ty jo. Myslíš, že to bude? Hm? Teď to seženeme rovnou syrový. Ty vole, to je baráček pro panenky. Ty jo, fakt, nebo pro buštíky, jako jsem já. Ty Ty vole, vole, co to zahuš- je, vole? Oh, ne, Ty vole, plynový útok. ty vole. Dostali nás. To je v prdeli. No, tak čau.